Tak dámy a pánové, přeji vám pěkné odpoledne a především mi dovolte popřát vám společnosti pro trvalý udržitelný život všechno nejlepší a ten udržitelný život do toho roku 2017 minimálně spíš o dost více let. Já bych se ještě představil pro ty, kdo mě nezná, mé jméno je Jiří Dlouhý. To zní zle, to je. A jsem předseda této společnosti a než začneme vlastní besedu, tak bych měl jenom pár krátkých oznámení. První je, že naše společnost se zakládá nyní pracovní skupinu také pro Prahu. Dáme to na náš web také a můžete se do této pracovní skupiny hlásit, protože stále máme takové trošku problémy, že ta stuž je celorepubliková, ale pak zase najednou řeší vlastně ty pražské problémy, které jako nezajímají, takže se budeme snažit ty lidi vlastně odcházet do vlastní pracovní skupiny. A dále bych vás rád pozval na příští besedu, která má složitý název, tady globální konflikty a lokální souvislosti, ale interkulturní výzvy environmentalistiky. A ta bude v úterý 7. února, zase od 16 hodin ve stejném místě nebo ve vedlejším sále nebo něco takového. Takže tohle je besedy. V dalších měsících budou v krátké době na webu Stuže. Takže to je teďka vlastně asi všechno. A já bych si dovolil nyní předat slovo. Začneme s besedou, která se jmenuje Výzvy k ochraně půdy, která se koná ve spolupráci s CNELC.cz a Martin Stránský bude dnešní besedu moderovat. Dobrý den. Je to dost slyšet? Já mám pocit, že nebo ne, ale pokusím se. Martin, ještě bych rád, zvláště teda spíše panelisty, upozornil, že beseda je natáčena, aby si to mohli poslechnout i další, kteří nemají čas se účastnit, a dáváme v PDF formátu i vaše prezentace, pokud s tím nesouhlasíte, tak mi řekněte, nebo pokud ji ještě chcete předělat. Děkuju. Takže dobrý den, v první řadě taky i vám chci popřát mnoho zdraví a udržitelnosti v následujícím, nebo v tomto roce už vlastně dneska. A chtěl bych také poděkovat společnosti pro trvalý udržitelný život, že jsme společně vás mohli pozvat na tohle vlastně 7. fórum o krajině a zvolili jsme téma, které zní trošku jednodušeji, než říkal Jirka, a to je půda versus nebo a demokracie. A pozvali jsme k tomuto panelu relativně velké množství odborníků. Začal bych tady doktorem Ladislavem Mikem, zástupce generálního ředitelství a generálního ředitelství pro zdraví a bezpečnost potravin Evropské komise. Pak bych tady přivítal pana Jiřího Dolejského, náměstka ministra životního prostředí, samozřejmě pana inženýra Záhoru z Agronomické fakulty Mendelovy univerzity v Brně, profesora Bořivoje Šarapatku, z České ekologické společnosti a Palackého univerzity v Kolomouci a samozřejmě Vojtěcha Koteckého z občanské společnosti Glopolis a nakonec z MASEK, z Národní sítě místních akčních skupin, inženýra Krista a magistra Víta Hrdouška, kteří jsou tamhle někde vzadu, nechce s náma tady, nechtějí tísnit, ale brzo je pozveme k nám tady nahoru. Protože je nás relativně hodně, tak na začátek se pokusíme ve velké rychlosti udělat pár úvodních jako vstupů, proč vůbec jsme zvolili tohleto téma. Takže půda demokracie. Ta myšlenka vznikla vzhledem především proto, že stále více k nám přichází informace o tom, že dochází k intenzivnímu výkupu české krajiny.
Našel jsem nedávno článek v elektronickém časopise E15, že vlastně se kumulují fondy investorů, kteří mají obrovský zájem skupovat půdu, protože vlastně ten zisk, který z hospodaření na české půdě má mnoho výhod. Za prvý jsou to extrémně nízké ceny půdy, které se mnohde i pohybují pod 20 korun za metr čtvereční, což samozřejmě oproti okolním státům Německo, Rakousko, ale i Polsko jsou v podstatě na poloviční ceně mnohdy. A navíc se ví, že ta zemědělská půda bude extrémně zdražovat. Je zde velký zájem i nejenom těchto velkých investorů, ale i vlastně malých, protože možná málo kdo z vás ví, ale třeba Holandsko má díky klimatickým změnám ve vládním programu podporu vlastně odchodu lidí vlastně z krajiny jejich, protože vlastně vědí, že ta udržitelnost je tam velmi komplikovaná. A samozřejmě dominantním je v podstatě business, to znamená zisk z hospodaření na půdě. Takže to byl hlavní důvod, že se to děje. A druhý důvod je, že vlastně ta, chtěli jsme si položit a s váma prodiskutovat vlastně míru omezení nakládání nebo prodeje nebo vůbec vlastnictví půdy jako takový, protože my jsme jeden z mála států, v podstatě jediný stát v Evropě, který nemá regulativy na prodej půdy. Například uvidíte potom dále v Rakousku, v podstatě, když prodáváte půdu, tak musíte, mají třeba sousedi obci jako první na prodej půdy. V momentě, kdy někdo tu půdu prodává a stane se vlastníkem akciová společnost, která může být i na jméno nebo může být celá neidentifikovatelná, tak těžko můžeme potom predikovat udržitelnost toho území, protože nevíme, kdo vlastně na ní bude hospodařit de facto. Přes 80% zemědělské půdy na ní hospodáří vlastně právnické osoby nebo firmy, které nemají vlastně identitu spojenou s vlastnictvím té půdy. Takže jsme si snažili položit otázku, zda vlastně třeba strategie České republiky 2030+, s takovými riziky vůbec jako počítá a jaké ty dopady de facto můžou být v budoucnu pro udržitelnost rozvoje České republiky v případě, že k takovému masivnímu rozprodeji jako kumulace vlastně majetku na velkých územích může vzniknout. V Evropě už takové krajiny existují. Já jsem tady vybral vlastně území Andaluzie, které jsem osobně navštívil. Je to vlastně jeho západní roh Španělska, kde de facto ta krajina už dneska je to, co by jsme si asi nikdo z vás nepřáli, jak by Česká republika měla vypadat. Protože vlastně tam už nehospodaří žádné Španělé, ani tam nepracují žádní Španělé a vesnice jsou devastovány de facto obrovskými zpracovatelskými obudovami, které jsou mnohdy větší než kostely. Tady to vidíte na tom malém obrázku. Já jsem vedle vzal obrázek jedné obce, kde děláme urbanismus a s tím souvisí i vlastně státní investice obrovské, které můžou de facto rozkrojit krajinu takovým způsobem, že v budoucnu se obyvatelé s tím nemohou vlastně nikdy vyrovnat. A to jsou vysokorychlostní trati, které zatím jsem nikdy neviděl žádnou studii, že by vláda se zabývala tím, zda to něco přinese České republice, takováhle trať, kromě těch lidí, kteří to budou stavět. Proto jsme si položili pár otázek o tom, zda ten rozum se nám nestrácí, protože je to jeden z nejzákladnějších a nejdůležitějších nástrojů člověka, ale komunismus tento nástroj dost významným způsobem zneužil a demokracie si s ním často neví příliš rady. Ale nicméně je to nejlepší, co máme a budeme si s tím muset poradit. Samozřejmě krajina je jedním z nejdůležitějších věcí a zejména ta evropská, protože drží de facto identitu
západní civilizace a je potřeba, aby jsme se tím velmi intenzivně zabývali. Také bychom se měli zabývat tím, že udržitelný rozvoj už dávno nestojí jenom na třech pilířích ekonomickém, ekologickém a sociálním, ale samozřejmě přibyl k tomu i ten politický, kulturní a technologický. Ruku v ruce společně mohou měnit zásadním způsobem udržitelnosti, která je pro nás tou zásadní otázkou nejenom v České republice, ale i na celé planetě. Takže tady jsou čtyři otázky pro panelisty, které bych rád teď položil jednotlivým účastníkům. První otázkou je, zda se domníváte, že naše společnost, která za poslední tři generace prožila totální rozpad systému hodnot pod vedením diktatury proletariátu a po sametové revoluci byla vržena do bezbřehého Klausova Zemanova neoliberalismu, kde svoboda nemá hranice a je dostatečně připravena tato společnost si vážit a chránit základní demokratické hodnoty, mezi něž půda a odpovědnost za její vlastnictví patří. A doplňující otázku je, zda dokážete definovat tyto hodnoty nebo představu, jakousi vizi, jak by měla vypadat krajina, kterou byste chtěli předat svým dětem. Druhou otázkou nebo okruh, na jejich příkladě, který vidíte v podstatě pozadí mých slajdů, je, jestli by dokázali panelisti definovat skutečné příčiny rozdílu krajiny na jižní hranici Moravy a Rakouska a případně navrhnout cestu, jak tuto situaci změnit, aby nepokračovala. To se týká rozlohy Lány zejména. Třetí otázkou nebo okruhem otázky je, zda si myslíte, že náš současný právní řád a případně strategie České republiky 2030 obsahuje dostatečné právní a legislativní pojistky, zejména ten právní řád, a nástroje, které by zajistily, aby naše děti a děti jejich dětí nežili v krajině, do které nelze vstoupit, což už se někde děje, která je pouze nástrojem zisku neidentifikovatelných společností, o čemž jsem hovořil, bez vztahu k půdě, kde nepracují místní obyvatelé a která je rozřezána nesmyslnými vysokorychlostními dopravními koridory ploty a zastavena krabicemi pro skladování a hrubou výrobu. Nedávno jsem hovořil s různými lidmi z různých částí Evropy, kteří žijí v České republice, ať už je to Anglie, Francie, Německo, Rakousko, a vlastně všichni se shodli na jednom velkém pozitivu, proč tady jsou. A to je vlastně, že Česká republika má jednu z nejmenších fragmentací krajiny, co se týče průchodnosti. Ani Anglie vlastně nemá takovou průchodnost, kromě Highlands ve Skotsku, jako má Česká republika. A poslední otázkou je, nebo okruhem je, zda si dokážou panelisté představit, že by v roce 2030 může dnešní takzvaná ekonomická elita, která může vlastnit dokonce i celé části krajů a budou ty její majitelé těch společností ve věku našich otců a jejich nastupující generace nebude mít žádné omezení pro prodej těchto společností, které tuto půdu vlastní, co se může stát. A to je ta poslední otázka, nebo ta doplňující je, zda teda má právo demokratický stát tyto vlastnická práva omezovat a případně jak, což se samozřejmě dotýká i obyvatel na tomto území žijících. Ačkoliv my jsme neměli moc času si všechny ty jednotlivé vstupy jednotlivých panelistů, já jsem je nemohl vidět, protože jsme se viděli až tady, tak já bych teďka poprosil pana inženýra Záhorou, že bychom pustili jeho video. Je to ad hoc, jestli mohu. Takže poprosím Jirku Dlouhého, jestli to by bylo nejlepší, kdyby tady u nás byl, protože to bude rychle. Thank you.
předpokládám, že to bude chtít tu prezentaci. Předávám slovo. Tak děkuji za slovo. Padl jsem do toho tak říkajíc rovnýma nohama, ale viděli jste video, které pochází z prameniště Březové nad Svitavou, odkud zasakuje pitná voda pro Brno. Viděli jste zhutnělou půdu a protože jsme měli možnost využít 8 minut na prezentaci, tak v rychlosti odpovědi na stanovené otázky. Dal jsem je tady velmi lakonicky, protože jsou ty otázky v podstatě skryty už ve formulování, nebo odpovědi jsou skryty ve formulaci těch otázek. A jako půdní mikrobiolog jsem zaměřený příliš štítěrně na to, abych na otázky takovéhoto kolosálního dosahu byl schopen odpovídat. Takže pokud bude možnost, tak potom si to budete moci v zaslané postoupené prezentaci přečíst. K tomu videu to pochází od tohoto soukromého zemědělce, se kterým již 12 let spolupracuji a který se nakrátko vzdal chemizace svého hospodářství, aby příští rok zase zahájil, protože není schopen ekonomicky obstát v konkurenci se sousedy a video nebylo natočené na jeho pozemku. Co se stalo, co se děje? Vidíte tady na tomto obrázku, dochází ke zhutnění potorničí, nikoliv tíhou mechanizace, která se na tom pohybuje, ale vytvářením takzvané dury krusty, nebo chcete-li kalk krusty, tedy posunem kladných iontů a díky soustředěnému dýchání deformovaných rostlinných kořenů k emisi CO2 a vytváření uhličitanu a ty vlastně impregnují tady tuto vrstvu ke spokojenosti zemědělců, protože jejich chemický koktejl neodtéká, velké srážky stékají po povrchu, případně, jak jste viděli na tom videu, odnášejí část mělké ornice. Důsledek vidíte tady na tomto obrázku, nezasakuje dostatečné množství vody, které později neochlazuje. Střed Evropy není omýván moři, jsme na rozvodí, nemáme velké řeky, ale přesto usilujeme o předistribuování části prostředků z Ministerstva zemědělství na stavbu velkých vodních děl, aniž bychom uvažovali o tom, že bude pršet trošku méně a že nebude co zachycovat s výjimkou povodňových smivů, které zaplní naše přehrady, ale to určitě by pan Šramer tady mohl povídat lépe než já. Dochází k přehřívání tady tohoto solárního ohniska, to je to solární pece, a případné fronty obchází naši kotlinu. Je to známo například tady ze středu Mexika na latinskoamerickém kontinentu, kde se rozehřátím toho mexického plato zastavují srážky na Sierra Madre Oriental a nepostupují dále. Ta mexická flora, vegetace je na to samozřejmě adaptovaná. Tak tady vidíte na dalším obrázku formu té dury krusty, která se vytváří přirozeně a samozřejmě vegetaci, která je na to adaptovaná. Tak to potom vznikají, toto je budoucnost České republiky, kde bude soustředěny navátiny a erozní pohyb těch jemných částic půdy a posléze další generace budou moci tady tuto dury krustu pozorovat takto. Ještě se vrátím k tomu, co jsem nenašel v té vizi, v té strategii 2030, totiž pamatování na půdní havěť, na to nejmenší, na půdní mikrobě, na půdní bezobratlí, kteří vlastně potřebují pravidelné krmení. Jenom na jeden hektar máme dvě až čtyři krávy, které představují vlastně biomasu žížal. Představte si to. A to u nás jsou zemědělci, kteří tvrdí, že mají jenom rostlinnou výrobu. Oni mají na jeden hektar pod svými nohami skryté dvě až čtyři krávy. Kdybychom tomu připočítali bezobratlí a půdní mikroorganismy, dostaneme se k číslům 25 až 50 krav na hektar, kteří samozřejmě nejsou tak aktivní jako ty kravičky nad zemí. Tady vidíte porovnání chemického zemědělství, respektive konvenčního zemědělství a zemědělství v přirozeném ekosystému.
ta rostlina si tak říkajíc ustřihne část, asimilá tu část cukru, které získává fotosyntézou a krmí s tím nepřetržitě ten vnitropůdní cyklus, mnohé cykly všech živin, a ta regenerace půdní organické hmoty je takto přirozeně dosahována. Když uděláte z dusíku zejména, protože ten představuje 1,5% sušiny, uděláte bezcennou živinu pravidelnou chemizací, tak se stane to, co vidíte na dalším obrázku. Vegetace je nucena tu půdní organickou hmotu doplnit, je hnána nadzemní produkcí obrovskou, a to se týká jak lesů, do kterých unikají tady tyto emise, tak našich krásných horních půd. Vzniká takto durikrusta, jak vidíte tady, vidíte tu reakci, a dochází k deformaci půdních kořenů, který na povrchu té durikrusty dýchají, emitují CO2, s vodou reaguje, vznikají uhličitany. Takže tolik krátce v mém vstupu, děkuji za pozornost. Já děkuji a teď bych předal slovo panu náměstkovi Dolejskému. Jestli byste na to navázal, já najdu teda vaši prezentaci, omlouvám se. Dámy a pánové, přeji příjemný podvečer a organizátorům děkuji za pozvání a šanci tady prezentovat problematice. Já bych řekl, že otázka proč je samozřejmě, protože krajina v takovém stavu, česká krajina v takovém stavu, jakém je, tak zřejmě ty důvody budeme hledat v tom, čemu se říká historický vývoj a nastavení vlastnických poměrů. Česká krajina je krajinou pronajatou. A samozřejmě úroveň takzvané občanské společnosti je také nějaká, mohli bychom vidět nějakou setrvačnost. Nicméně já se budu zabývat zvláště tím, lze-li zlepšit ten stav. Mluvím-li o krizi, tak mluvím zvláště o krizi v zemědělské krajině. Skutečně, a za to nemůže globální změna klimatu a člověk. A samozřejmě poměrně lepší výstupy, když se podíváme nejenom do zprávy o stavu životního prostředí, ale i do jiných zdrojů, tak vykazují lesní půdy, tam trendově samozřejmě se dřív mnohem víc a ty šance i v budoucnu ty trendy držet a vylepšovat jsou mimo jiné dané tím, že více jak 60% může ovlivňovat stát, pakliže bude odpovědný tedy a státní podniky lesů a samozřejmě potom jsou tam ti ostatní vlastníci, když to, jak jsem řekl, ta plus minus 80% plocha pro najaté krajiny, tak je velmi zásadním problémem. Víme-li, že po roce 1948 bylo rozoráno 270 tisíc hektarů luk, 950 tisíc hektarů mokřadů zcela zmizelo, že 145 tisíc hektarů mezí zmizelo, že byla zkrácena délka tuků o 1/3, že znásilněno, zabetonováno je 21 tisíc kilometrů vodních toků, že čtvrtina zemědělských půd je uměle drenáží odvodňována, tak asi můžeme směle tvrdit, že ta zemědělská krajina je v totální krizi a ten stav se
nezlepšil. Podíváme-li se na to, v jakém stavu byla před 30 lety, ono se prokazatelně do půdy zemědělské dostává víc pesticidů, než tomu bylo. My jsme si zažili hlasování na radě vlády o glyfosátech a jaksi neuspěl jsem. Přítomní mi dávají za pravdu, jak to bylo problematické, že jsme nebyli vytleskáni třeba ministerstvem zdravotnictví, ministerstvem zemědělství, zástupce ministerstva zemědělství ještě nedorazil, takže u této informace skončím. Jenom příklad, samozřejmě, že se nám mění poměr pohlaví uryk tak razantně, že asi to, co stéká z těch polí, taky bude dost velký problém. Já bych chtěl obrátit pozornost k těm nástrojům, které máme, zvláště legislativním a nebo i nelegislativním, které ale jsou pro mě velmi, velmi silné nástroje. Tedy od dubna roku 2015 je v účinnosti novela zákona o ochraně zemědělského půdního fondu v řádu několika týdnů přijdou k projednání a potom, věřím, budou účinné tři zásadní vyhlášky podzákonné normy k tomuto zákonu ochraně zemědělského půdního fondu, zvláště ta protierozní, a to si velmi, velmi slibujeme. Víme, že více jako 50% zemědělských půd je ohroženo větrnou, říkám to v tom pořadí, vodní a větrnou erozí. Co je teď aktuální a co bude za několik dní, příští týden, budeme projednávat vláda České republiky, je Národní akční plán přizpůsobení se změně klimatu, tedy implementační dokument v roce 2015 přijaté adaptační strategie. Myslím, že víme, že takový materiál tady vlastně chyběl z let. My jsme si prožili mezirezortní připomínkové řízení a já bych jenom některé úkoly, které jsou dojednány, které nepochybně budou schváleny a vytáhnu z nich ty z legislativních, ty pro mě velmi důležité, tak obsahuje Národní akční plán. Budeme-li vidět, že je třeba novelizovat zákon o pozemkových úpravách, tak najdete v Národním akčním plánu úkol legislativně upravit nástroje pro finanční podporu výkupu pozemků pro realizaci společných zařízení proti erozních vodohospodářských opatření a v rámci pozemkových úprav například, nebo podporovat nákup zemědělské půdy farmáři, a to zejména prostřednictvím PGRF, tedy návrh úplně nové normy se tím myslí. Nebo co by mělo být ještě splněno, věřím, že bude splněno, tedy revidovat standardy dobrého zemědělství a environmentálního stavu, nebo například zajistit zefektivnění monitoringu eroze zemědělské půdy propojením právě do oněch vyhlášek, které jsem tady naznačil. Samozřejmě, že jsou i legislativní rámce, tedy já ale považuji nařízení vlády o úpravě dotačních titulů v dalším období, například tedy jeden z úkolů zní prostřednictvím dostupných nástrojů omezit utužení půdy, zlepšit půdní strukturu, zvýšit podíl organické hmoty v půdě za velmi důležitý. Tak bych mohl pokračovat. Těch úkolů, které obsahuje Národní akční plán, je nejvíce a právě v oblasti ochrany krajiny a potažmo zemědělské půdy. Co nás čeká samozřejmě je v letošním roce aktualizace státního programu ochrany přírody krajiny, což samozřejmě je také velmi významný dokument, který bude projednáván a schvalován vládou. Dovolte poznámku k strategickému rámci 2030. Jak si předsedám výboru a mnozí jste členy výboru pro krajinu, vodu a biodiverzitu, víte, že jsme
se to nezdráhám říci, spolupracovali na, na tvorbě toho dokumentu, tedy musím se přihlásit nějaké míře odpovědnosti a současně však mohu říct, že například kapitola ekosystémy je velmi subtilní a příliš rámcová. Nicméně já teď mám šanci samozřejmě, finalizujeme připomínky, kterých je poměrně dost, ten prostor tady není, abych je tady odcitoval, ale jejich v řádu nikoliv jednotky, ale desítky. A takže máme významnou sadu připomínek k rámci strategickému rámci 2030, v rámci brzy proběhnuvšího mezirezortního připomínkového řízení. Nicméně hlásím se tady jasně zřetelně k odpovědnosti na obsahu a formě toho dokumentu. A na závěr dovolte, vy víte, že se bavíme na zmiňovaném výboru a velmi se těším na to, že přijde brzy ten čas o bolestné absenci vize krajiny, politiky krajiny. A musí toto téma přijít a musí být tato věc odpracována a musí být takové dokumenty předloženy v budoucnu také k projednání vládou České republiky. Děkuji. Já děkuji. Myslím si, že máme více otázek, než zatím odpovědí. Nicméně předávám teďka doktoru Mikovi slovo další prezentaci. Výborně, děkujeme. Předávám slovo. Já si to budu sám obsluhovat. Já to totiž jako... Já začnu tímhle. Hezké odpoledne všem. Děkuju strašně moc organizátorům, že si vzpomněli na vzdálené krajany v Bruselu. To se nestává tak často, to musím říct, jako by z Čech přišlo nějaké pozvání. A já vlastně jsem dostal ty otázky až dneska ráno, takže předtím jsem si připravoval něco úplně jiného, tak já přeskočím většinu svých slajdů a nechám když tak na diskusi. A zkusím se chvilku věnovat těm otázkám a pak jenom jeden aspekt z té mé prezentace bych rád zvýraznil, že trošku souvisí s tím, co tady říkal kolega Záhora. Tady na tom slajdu je taková esence, jak se vyvíjela krajina, jak se vyvíjelo jako hlavní poslání člověka. Jo? A to je samozřejmě hodně zjednodušené a zkreslené, ale nicméně vidíte, že od toho lovce a sběrače jsme se dostali k inženýrovi a to moduluje náš přístup ke světu a ke krajině. A když teda mám odpověď na tu první otázku, tak já tam mám hned několik velkých otazníků. Ten první největší je ten, že Martin tady řekl mimo jiné, že je půda a odpovědnost za její vlastnictví základní demokratickou hodnotou. A já tady dávám několik velkých otazníků, je-li to opravdu tak. Protože můžeme to možná někteří tak vnímat, ale já si myslím, že v obecném povědomí lidí a většiny lidí teda v naší společnosti půda není základní demokratickou hodnotou. A možná to je špatně, můžeme se o tom bavit, ale podle mě to takhle vnímáno není. Půda není předmětem politické diskuse, půda není předmětem rozlišování mezi politickýma silama, který si volíme jako do svého čela na další období. O půdě se v tomto smyslu vůbec nemluví. Dokonce si troufám říct, že možná s výjimkou několika málo stran, téměř žádná strana se půdě jako takové vůbec nevěnuje. Pak, když se něčemu věnuje, tak se věnuje zemědělské politice a to je o něčem trošičku jiném, s půdou to souvisí, ale ta půda je tam eventuálně v odkazu na něco, co lidi trápí. Třeba povodně, třeba zaměstnanost, třeba prostě problémy s cenama potravin, ale nikoli v půda anzích. Další věc, kterou vidím jako velmi silně,
je, a souvisí to furt s tou první otázkou, a já jsem se stále snažil nějak do toho dopaprat tu demokracii, to znamená, jak si to plénum, ty lidi. Já si myslím, že historicky nebyl velký rozdíl ve vnímaní u lidí mezi slovem půda a slovem země. Země a půda bylo tak trošku totéž. A země česká byla půda česká a Deutschland je německá země a tak dále a tak dále. A u nás podle mě v moderní společnosti to spojení mezi zemí a půdou je totálně odtržené. To už vůbec nijak spolu nesouvisí. Takže tam vlastně došlo k ztrátě té vazby toho člověka v té společnosti na tu svoji naši půdu. A si myslím, že to souvisí se ztrátou identity obecně a myslím si, že to je vlastně ten největší úkol. Pakliže s tím chceme něco dělat, tak je to možný jenom teda v demokracii přes demokratický politický systém, který ovšem vyžaduje, aby ty lidi vytvořili většinový tlak na to, aby se tomu vlastně ten leadership věnoval. A to je možné jenom tehda, když ta většina začne mít v té půdě zase ten vztah, že to je naše půda, i když někdo ji vlastní, anebo někdo jiný vlastní. A to si myslím, že je nejtěžší a nejsložitější úkol. A obávám se bohužel, že tohle to není řešitelné prakticky žádnou regulací. Regulace může udělat jedno, a proto bych ji nezapracoval úplně samozřejmě. Regulace může minimalizovat negativní dopady, které umíme zdokumentovat a umíme nějak popsat a můžeme nějakým způsobem zadefinovat a tudíž regulovat. A eventuálně může potencovat nějaký změněný přístup, řekněme, ekonomických typů. To všechno se dá udělat regulací. Ale vybudovat regulací zpětně, zpátky, vztah ve smyslu identity a vztahu k půdy jako ke své zemi, je veliký problém. Já myslím, že to je spíš na lidi, kteří o tom něco ví. Jaké jsou příčiny? Otázka druhá. Já si myslím, že jako to bylo už zadání, že jako 30 let komunistického přístupu ke světu na to má jako velmi, velmi hluboký dopad, ne-li fatální. Jenom bych si dovolil malinko nechci říct pochybnit, ale poukázat na to, že když vidíme, že u nás je to jinak než v Rakousku nebo než v Německu, tak vám jenom chci říct, že ty trendy scelování a zvětšování honu a tak dále, všude na západě teďka spíš jako nastupujou, než ustupujou. Takže to není tak, že jako oni to mají lepší, protože si to uvědomili, ale je to spíš tak, že tam přes ty vlastnické vztahy a přes to, že to prostě patřilo jaksi v drobných kouscích více lidem, tak to nešlo udělat rozkazem jako za socialismu a komunismu, takže to scelování tam prostě je spožděné. Ale nikoli, že by se nekonalo. To znamená, že to ohrožení tam je vlastně a paradoxně my jsme na tom špatně, ale máme šanci směřovat k lepšímu, oni jsou na tom lépe, ale mají bohužel jako perspektivu ještě směřovat k horšímu. Takže já bych zase až tak moc jako optimisticky v tomto smyslu nebyl. A teď se dostávám k tomu teda, co s tím dělat. A o regulaci už jsem mluvil, ale chci říct jednu věc. Já jsem přesvědčený, že klíčová věc tady v tomto je, kromě toho, že se na to všechno poukazuje, že se to prezentuje a tak dále, tak klíčová věc je, já tady mám větu, obyčejný člověk o půdě prakticky nic neví. Vůbec netuší, co to je půda, jak to funguje, proč to je důležitý, co je dobře, co je špatně a tak dále. To znamená, tady je obrovský gap ve vzdělávání. Každý to bere tak, že půda je přece samozřejmě jasná každému, ale není. A myslím si, že vlastně ty základní atributy, jak ta půda funguje a proč, že v podstatě se k normálnímu občanovi pořádně nedostanou. Pokud o to sám neprojeví zájem, nebo není eventuálně zemědělec, nebo ze zemědělské rodiny, tak se v podstatě o tom nic nedoví. Potom pochopitelně nemůže nic žádat, nesouhlasit. Prosím vás, řekněte, že mluvíte o městském obyvatelstvu a ne o všem. Já vidím na vesnici a my vidíme tu půdu jinak. Jasně, já souhlasím. Já jsem řekl, pokud to... To, co jste teďka řekl, je absolutní nepravda na vesnici. No, já jsem řekl, pokud to není zemědělec. Jo. Ale bohužel v těch volbách, jako tohle to není věcí diskuse. To s tím jako nemůžem polemizovat. Vy jste volil někoho kvůli půdě. Pánové, já už toho mám akorát.
Prosím vás, dovolte, ale omlouvám se. Budete mít možnost vystoupit. Omlouvám se. Já vám řeknu, že mám teďka před pár dny kontrolu na DZS a čtverec 15x7 metrů, který mám ohraničený švelema, odkud se nehne ani slza půdy, označili, že je špatný DZS, protože jsem to zvoral. No prostě nesmysly, který vy říkáte, a druhá strana, ministerstvo zemědělství, který koná úplně naopak. Omlouvám se. Myslíte, že zkazil tu cenu půdy? No ministerstvo zemědělství. Omlouvám se, že vám skáču. Nízkých cen a od toho odvozených nízkých nájmů. Ale my slyšíme, že ten celý problém. Omlouvám se, promiňte, že vám skáču do řeči, ale diskuze bude až po panelistech. Zapište si tuhle tu připomínku, my nám budeme určitě reagovat. Promiňte. Pokud chcete takhle dál pokračovat, tak vás požádám, abyste odešel, protože narušujete celou, všechny ostatní mají také právo se k tomu vystoupit, tak když nechcete to poslouchat, tak už odejděte, anebo vydržte a položte nám potom otázku a budeme se o tom povídat. Já bych nechal dokončit teda Lacovi myšlenku a pak bych předal dál slovo dalším panu. Já doufám, že do těch 8 minut se mi nezapočte. No, určitě. Já bych teďka teda skočil k tomu, že si myslím, že je potřeba, aby se většinová populace o té půdě něco dozvěděla a že je to v podstatě na lidech, který sedí tady v sále a dalších, aby teda tohleto se pokusili dosáhnout. A já se pokusím teďka tady říct jenom jednu věc, která velmi souvisí s tím, to hrozně rezonuje u mě, chci to podpořit, co řekl pan inženýr Záhora. A sice to je to, že my zapomínáme, že se o tu půdu dělíme s ostatním životem. A ten dokonce zajišťuje to, aby ta půda pro nás, jak si dělala to, co chceme. Já jsem tady udělal takovouhle, to je ze studií ještě paní Dikijové, jejího kolektivu. Já jsem pozbíral data a takhle jsem je vrhnul na jeden slide. Tady jsou produkce biomasy v lese, v trvalém trávním porostu a na poli, nadzemní biomasa, podzemní biomasa. Když to sečtete, tak vám to hodí asi tohle. Když vezmeme produkci na daném místě v lesním ekosystému jako 100%, tak v té, řekněme, bez lese vegetací jsme někde na půlce a když jsme na poli, tak produkujeme asi 37%. A když se podíváme dál, co se s tím děje, tak v podstatě je to velmi zjednodušené, prosím vás, jo? Ale v zásadě z toho celkového objemu zhruba 55% je to, co sebereme jako jídlo pro nás. Dalších 35% je to, co teda eventuálně sebereme pro účely jako spálení nebo na biofuels nebo na něco takového. A zůstane tam malá troška těch pozběrových zbytků a kořených, kterých je ale bohužel u těch perenialů, u těch prostě obilovin jako relativně málo. Takže když to spočítáme proti tomu lesu, to je velmi drastický, ale i proti ty trvalý trávě, tak jsme někde na maximálně 20% organické hmoty, která v tom systému zůstává po té, co my jsme ji nějak využili. Jo? To znamená, že všechny ty bakterie, houby, breberky, které tam prostě jakoby na nás makají, nebudu vysvětlovat jak, mám to tady na slajdu, ale to je celkem jedno, tak mají prostě v nádrží pětinu jako pohodných paliv. Jo? S tím se prostě nedá daleko dojet. My to musíme teda cítit tím, že do toho něco sypem, že jo? Tady je tohle to všechno přeskáču, protože jsem, ale chci zůstat tady u toho. Když se podíváme, a tohle je pro mě důležitý, já jsem chtěl upozornit na to, aby jsme se dívali na půdu nejenom jako na materii, nejenom jako ekosystém nebo část ekosystému, ale také jako na zdroj fosilního paliva. To není koncept, který je běžně používán, a já jsem přesvědčen, že to je úplně klíčové, dokud nezačneme brát půdu jako energetický zdroj, který exploatujeme naprosto nebezpečně a nenecháváme v něm dostatek energie k dispozici pro ostatní organismy, tak v podstatě my tu mašinu jdeme zadřít na úbytě, na nedostatek energie. A když se tady podíváte na to schéma, tak dole je to, co jsem vám představil na začátku, jak se vybírala krajina, nahoře to máte v tom množství energie.
těch prastarých ekosystémech, kde člověk byl jeden z mnoha živáčků v nějakém velkém lese, řekněme, tak v podstatě veškerá energie se recyklovala a teprve, když jsme začali jakoby narůstat populačně, to je to Bčko, tak ta červená část začala mírně narůstat. To znamená, člověk začínal z toho celku odebírat pro svoji potřebu větší část energie. V momentě, kdy jsme se stali zemědělci, tak jsme tohle dokázali hodně znásobit. Změnili jsme ekosystémy, čímž celková produkce, to znamená, zkrátili jsme toho tu bílou část nahoře, celková produkce poklesla a z té celkové produkce, která poklesla, mnohem větší díl využívá člověk pro sebe. Z toho plyne jedna jednoduchá věc, že ta zelená věc, která je energie pro všechny ostatní organismy, se zmenšuje. A ta se zmenšuje i s další intenzifikací a zatímco my jsme stále schopni zvyšovat produkci pro člověka, takže ta červená část, to je to Dčko, tam jsme dneska, stále roste. My stále produkujeme víc pro sebe a pro vlastní využití. Tak celkové množství naprodukované energie, které zbývá pro ostatní organismy v celém tom ekosystému, permanentně klesá. Ta otázka je, jestli do budoucna se nedostaneme někde na to rozhraní D a E. To znamená, že nám celý ten systém zhavaruje a přestane vlastně fungovat a začneme i my ztrátat a nebudeme schopni ani my už produkovat tyhle množství energie. A to z toho důvodu, že ten přirozený systém, který dneska maká na nás a jede vlastně na dluh, přestane fungovat. To souvisí s půdní strukturou a se zásobama humusu, a tady se vracím k tomu energii. Oni ty breberky, když nedostanou čerstvou, mrtvou organickou hmotu každý rok, tak si přešaltují enzymy a pustí se do těch zásob toho humusu, do té fosilní prostě energie, která v té půdě je. A plošně ji vyžírají. Rozpadá se struktura se všema dopadama na povodně a tak dále, to tady nechci rozebírat, ale jenom chci opravdu znova zopakovat a tím končím, že začněme vnímat půdu také jako zásobárnu fosilní energie, která je zcela zásadní nejen pro klimatickou změnu, nejen pro krajinu, ale pro život v té půdě. A v momentě, kdy nebudeme doplňovat dostatečné množství té organické hmoty, která obsahuje energii, to znamená ne prázdné, jako šarkol, jako nic nevyřeší a minerální hnojiva nic nevyřeší, tam žádná energie není, jo, tak to nebude dlouhodobě fungovat. A teď si dovolím rejtnout do stuže a tím končím. Udržitelný rozvoj samozřejmě se dá chápat různě, ale pokud bychom ho chápali jenom tak, že se vyrovná to, co bereme a to, co vrátíme, tak to budeme jenom udržovat stejně špatné, jako je to teď. My potřebujeme přejít z exploatačního využívání půdy do toho, čemu já říkám akumulační využívání. To znamená, že se mírně každým rokem o mikroobjem, ale že se ten objem, ty energie a organické hmoty v půdě bude zvyšovat. A tam je třeba nastavit dotace a tak dále. Tak dále tím končím. Děkuji. Já děkuji. Že vlastně víme ty následky a ty budoucí eventuální následky. Nicméně samozřejmě předmětem této diskuze jsou především ta diskuze o těch příčinách. Jo. A ty příčiny cítíme všichni, že jsou někde jinde, jsou v nás. A o tom bychom se chtěli, k tomu bychom se chtěli jakoby dobrat, i když samozřejmě neočekáváme, že tady bude nějaký výsledek. Takže já bych teďka poprosil ještě pana Bořivoje Šarapatku, který se určitě bude také zabývat podobným tématem. Máme tady nějakou výstrahu. Takže předávám slovo na chvilku. A potom bych poprosil tady kolegu z Klopolisu, aby to doplnil. Takže předávám slovo. Takže děkuji za slovo i za pozvání na tuto akci. Já tu prezentaci velice zkrátím, protože hodně už to řekli kolegové předřečníci a navázal bych tady na pana docenta Mika v těch mezinárodních trendech a problémech v zahraničí. Bylo tady řečeno, že vlastně ta krajina naše se liší od té v Rakouské a podobně, ale ty problémy s půdou máme obdobné všude ve světě. Když se tady podíváme na tuto mapu, jsou tam vyznačeny hlavní degradační faktory v jednotlivých částech světa a tady je napsáno, kolik procent půdy ve světě je ohroženo utužením půdy, ztrátou organické hmoty, zhruba polovina půd, kolik milionů hektarů erozí větrnou, vodní
u nás ta vodní roze je obzvlášť problémem a ovlivňuje negativně asi 50% zemědělské půdy. Tady v tomto slajdu je zajímavý ten první řádek netučný, že pouze 12% povrchu v země je využitelné pro té zemědělské půdy, je využitelné pro produkci potravin a dřeva. Ten zbytek, to jsou propastviny pro lesy, anebo ta poslední třetina nevyužitelné pro žádnou tady tuto hospodářskou činnost. U nás samozřejmě se ta zemědělská produkce nebo struktura liší, což je dáno vývojem, který byl v tom poválečném období. To všichni určitě znáte, že velkou plochu obhospodařuje malý počet subjektů, jako jsou akciovky, SROčka a podobně. Ty malé podniky do 50 hektarů, kde je hodně těch subjektů, obhospodařují pouze menší část plochy. V té strategii 2030 je napsáno v části ekosystémy, že zemědělství ovlivňuje naši krajinu, což je zřejmé, když tu krajinu projíždíme. My pracujeme hodně na jižní Moravě, v vysoce zemědělsky produkční oblast, ale také značně ovlivněná tou zemědělskou činností. Tady na tom obrázku vidíte, že asi tady není v té krajině všechno v pořádku a že erozní procesy, které tam postupují, tu půdu značně devastují. My jsme se pokusili na katedře udělat před asi dvěma lety takový degradační model pro celou Českou republiku, a opravdu ty produkční oblasti jsou značně některým z typu degradace ovlivněny. Jsme schopni to dotáhnout až na katastrální území a určit, který je ten převládající degradační faktor, a opravdu těch území, která nejsou ovlivněna negativně některým z degradačních faktorů, je dost málo. U těch degradačních faktorů, které u nás jsou problematické, zejména ta vodní eroze, větrná eroze, utužení, ztráta organické hmoty, tak v podstatě každý ten degradační proces může vyvolat další problém. Utužená půda, změní se nám odtokové poměry a v podstatě se nám to začne řetězit a násobit ten problém, který je na jednotlivých lokalitách. Samostatným problémem, který se tady diskutoval, jsou zábory zemědělské půdy. Kdybychom si vzali zákony, které vyšly v poválečném období na ochranu zemědělské půdy, respektive ten první zákon se jmenoval na scelování pozemků, tam šlo úplně o něco jiného, to změnilo hodně ráz naší krajiny, ale když pojem někde od 60. let, řekněme, tak se začalo upozorňovat na zábory a každý ten zákon si kladl za cíl, že ty zábory zmenší, a jednou tomu zákonu se to zatím nepovedlo, takže v současnosti ztrácíme asi 15 hektarů skoro zemědělské půdy denně, což je asi těch 5000 hektarů ročně, a jak to vypadá v krajině, všichni víme. To je problém zase všech zemí. V Německu třeba ty ztráty jsou kolem 130 hektarů denně, a když si to Němci propočítali, za jak dlouho nebudou mít možná ani hektar zemědělské půdy, jak se zděsili a trošku šlápli na brzdu, a tomu se budeme muset věnovat intenzivně a opravdu se snažit s tím něco udělat. Tady jsou, já jsem uvažoval, o co bychom měli usilovat, a vyšlo mě z toho tady těch pár bodů.
Samozřejmě důležitá je mezirezortní spolupráce v ochraně půdy, tady mám na mysli zejména Ministerstvo životního prostředí, Ministerstvo zemědělství, MMR. Důležitá je informovanost široké veřejnosti, o tom tady hovořil pan docent Miko, v podstatě vysvětlit tu důležitost půdy, protože nejenom obyvatelstvo ve městech nemá moc ponětí tady o tomto, ale ani na té vesnici, kde žiju a s těmi lidmi mluvím, tak samozřejmě zemědělci o tom vědí, ale v větší části lidí je to s prominutím šumafů. Snížení záboru, o tom jsem hovořil, snažit se minimalizovat degradaci půd. Jedním z nástrojů by mohla být zrychlená realizace pozemkových úprav. Ten poslední bod se týká lesních porostů, který tady nějak nerozebíráme. A poslední dvě poznámky. Vy jste tady, pan narazil na tu správnou zemědělskou praxi. V některých oblastech, zejména tam, kde my se pohybujeme a kde ty hrozný smivy jsou nezřídka nad 100 tun na hektar, tak když nasadím ty gajeky, což máme zjištěný jak výpočty, tak pomocí hrozných mostů, tak jsme schopni to srazit z těch 100, řekněme o třetinu nebo o 40%, ale pořád mě zbývá 60 tun na hektar, povolený smiv jsou 4 tuny, takže ten průšvih stále zůstává. Takže pokud se neveme ta problematika komplexně, nejenom s využitím těch agrotechnických opatření, ale různých liniových prvků a tak dále, tak asi to dopadne špatně a doufám, že to nedopadne tak, jak je obrázek tady této půdy, což není obrázek z nějaké rozvojové země, ale je to kousek od Kyjova, když si toto byla černozem. Takže děkuji. Já děkuji za doplnění této otázky, kterou načal Laca Miko, protože stále musím mít na paměti, že vlastně to, o čem hovořil, je, že to uvědomění lidí, kteří vlastně už nejsou de facto uživatelé krajiny nebo půdy, tak to je úkol, který právě je v té sféře těch třech dalších pilířů udržitelného života na této planetě, a to je politika, technologie a kultura. Ono to zní jako absolutní science fiction, ale pokud si promítnete, a nevím, o čem bude hovořit tady kolega Kotecký, poslední výsledky různých typů voleb od Brexitu, amerických voleb, včetně prezidentských voleb u nás, tak si uvědomte, že vlastně přes 50% obyvatel vnímá jiné hodnoty, než třeba vnímáme my, kteří tady zika sedíme v tuto chvíli. Takže o tom je potřeba hovořit a tyto lidi dostat na tu stranu, když to řeknu teďka úplně obrazně, na stranu půdy, a tím cílovým zákazníkem v tuto chvíli je generace dětí našich dětí. To víme všichni a bez této výchovy se neposuneme, tak uvidíme, co nám řekne pan kolega Kotecký. Předávám slovo. Děkuju, dobrý večer, děkuju za pozvání. Já se dotknu několika témat, kde ty otázky, které jsme dostali jako zadání, použiju jakousi osnovu, podle té se pokusím postupovat, a myslím, že každá věc, o které budu mluvit, je něco, co někdo z mých předřečníků už více či méně explicitně nadhodil. Češi a Češky mají starost o svůj půdu. Když se zeptáte lidí v různých evropských zemích, co považují za nejdůležitější ekologické problémy, tak větší starost o půdu mají v Evropě už jenom Rumuni a Slováci. My považujeme půdu za důležitou, považujeme za součást naší krajiny. Je,
součástí těch tradičních konzervativních hodnot, které v sobě společnost pořád ještě nese, vztah k minulosti, vztah k předkům, vztah k domovu a nějaké dědictví, o které bychom asi měli pečovat a starat se o ně. A proč se tedy nedaří pečovat o půdu? Proč dopadá, proč je stav půdy v takový, v jakém mluvili předřečníci. Já si myslím, že to má několik příčin. A některé z nich jsou věci, o kterých se tedy už asi nejspíš reálně vůbec nic nenaděláme. Padlo tady srovnání mezi Rakouskem a Českou republikou, tohle pohled na pohraničí někde u Znojma, ale úplně stejný obrázek dostaneme, když se vydáme na úplně opačný konec republiky a podíváme se na hranici mezi Českou republikou a Polskem někde na Opavsku. Bylo by hezké, kdybychom dokázali vrátit naši krajinu před kolektivizaci, ale upřímně řečeno si myslím, že to je vize, se kterou nemůžeme realisticky počítat. Společnost se mezi tím nějak proměnila. A struktura zemědělství nejspíš zůstane plus minus taková, jaká je v současnosti. A pak jsou všem věci, se kterými můžeme něco dělat. A zase věc, která tady už byla několikrát řeč, je ten asi nejspektakulárnější rozměr, to, že se nemalé části naší zemědělské půdy promění v něco podobného. Pravidelně, soustavně, den po dni, týden po týdnu, rok po roku, podstatné části naší zemědělské půdy nenávratně mizí, takže s tím už nikdy nedokážeme nic udělat. Já si myslím, že část problému je, že se soustředujeme na tuhle na spektakulární rozměr, který je dobře vidět. Je důležitý. Je důležitý kvůli tomu, že je nenahraditelný, nenávratný, je důležitý, protože proměňuje ráz krajiny, zejména v okolí měst. Je důležitý, protože proměňuje města samotná, tím, že nás nutí cestovat po nich na velké vzdálenosti auty. Je důležitý kvůli urbanistice. Ale je to ta menší část problému. Tady už padlo několik metafor půdy. Kdybych si dovolil přihodit taky jednu. Možná bychom se na půdu mohli dívat jako na počítač. Počítač má hardware a software. My můžeme mít úplně výborný hardware. Zabráníme přibývání dalších staveb na zemědělských pozemcích. Ale pokud nebudeme mít ten software, tak to zmáčkne. A možná se rozsvítí obrazovka a bude na ní napsáno error. A to možná vidět na datech. My máme nějakou plochu zemědělské půdy, které postupně ubývá za minulých 5 let, za minulých 10 let. Jich ubylo tolik. To vidíte. Červenou plochu. To je úbytek zemědělské půdy ve prospěch zástavby od začátku tohoto desetiletí. Zároveň ale mnohonásobně větší část naší půdy je vážně ohrožena, extrémně ohrožena, velmi silně ohrožena nebo silně ohrožena erozí. Zatímco my se soustředíme na nesporně důležitý problém mizení zemědělské půdy kvůli výstavbě, tak mnohem větší plocha zemědělské půdy postupně nenápadně mizí do našich rybníků, řek a moří v sousedních zemích. Pak je tady otázka, co s tím můžeme dělat. S některými věcmi patrně nic nenaděláme, s některými věcmi bychom ale něco udělat mohli. A já si myslím, tohle ještě srovnání míry eroze v České republice oproti ostatním evropským státům, jsme jeden z nejhorších států v tomto ohledu v Evropě. Já si myslím, že pokud máme se snažit o nápravu, tak se potřebujeme vydat dvěma směry. Nebudu se tedy pokoušet debatovat o konkrétních technických opatřeních, protože na to tady asi není čas, ale pokusil bych se nadhodit dva směry, kterými bychom se měli dívat a na kterými bychom měli postupně kráčet. A oba dva jsou věci, o kterých tu už byla v různých ohledech řeč.
První je, že my máme tendenci péči o krajinu, tomu, že, to, čemu se říká ochrana přírody a krajiny, správu naší krajiny, rozkládat na prvočinitele a dívat se na jednotlivé problémy. Ochrana půdy, ochrana biologické diverzity, ochrana péče o vodu, to je ta věc, která se odehává ve vodních tocích a možná v jejich bezprostředním okolí a nikde jinde, protože zbytek krajiny samozřejmě nemá s vodou vůbec nic společného, voda je ve vodním toku. Ochrana krajinného rázu. Rozhodování o tom, kdo, kde bude vlastnit jaké pozemky. A my, pokud máme začít pečovat o půdu, tak se potřebujeme vrátit zpátky od tohle rozkládání na prvočinitele k rozhodování o krajině jako celku. Protože, jak už tady říkal několik předřečníků, půda není jenom ten pozemek. Případně ten minerál, který na něm leží, mohl by odtékat. Půda je v prvé řadě živý svět. A klíč k úrodnosti půdy je v udržení a podpoře tohoto živého světa. A pokud máme zajistit péči o půdu, která je klíčová pro náš život, tak potřebujeme pečovat nejenom o ten minerál, nejenom se rozhodovat o tom, jak budeme nakládat s těmi pozemky, potřebujeme také uvažovat o biologické diverzitě v půdě, o životě v půdě, který je klíčem k její úrodnosti. A druhý rozměr, na který bychom se měli dívat, je to, co tu možná docela dobře bylo shrnuto v titulku dnešní debaty, totiž demokracie. Pokud máme spravovat naši zemědělskou půdu, tak to nemůžeme nechat jenom na zemědělcích. Už jenom proto, že je důležitá pro život nás všech, ale zatímco v roce 1910 se zemědělstvím živilo 46% české populace, tak jsou to v tuhle chvíli procenta 2. My potřebujeme najít způsob, jak začneme se o půdě, o nakládání s naší půdou, radit jako společnost, jako celek. A už jsme tomu začali dělat nějaké kroky. Myslím si, že by nebylo úplně fér tvářit se, jakože jsme tady objevili nový problém. Ministerstvo životního prostředí má legislativu, kterou postupně posiluje. Ministerstvo zemědělství postupně vylepšuje pravidla dobrého zemědělského environmentálního stavu, který již plnění požaduje po zemědělcích. Tedy stát tady už postupně krok po kroku něco dělá. My potřebujeme pokračovat dál. Potřebujeme počítat s tím, že součástí naší péče o půdu budou pravidla, která jako společnost ve společenské rozpravě vytvoříme. A přitom existují dvě rizika. Jedno riziko je, že jak to tak u nás bývá, sklouzneme k formalismu a budeme mít seznam, papír se seznamem úkolů a tam budeme odškrtávat. A pokud si splnil úkol, tak je všechno v pořádku bez ohledu na to, co se reálně v té krajině děje. A když se díváme na to, jak občas stát má tendenci přistupovat k žadatkům, které musí zemědělci plnit k tomu, aby mohli dostávat zemědělské dotace, tak to občas je tímhle směrem. A druhé riziko samozřejmě je, že se pravidla promění v drába, který bude stát nad zemědělci s bičem a zase po nich bude požadovat velmi nekompromisně plnění formálních pravidel, spíš než aby jim pomáhal pečovat o zemědělskou půdu. A to je asi poslední poznámka. Pokud chceme začít pečovat o naši zemědělskou půdu, lépe než jsme to dělali v posledních desetiletích, tak se potřebujeme dívat nejenom na hardware, ale také na software. Potřebujeme o krajině uvažovat jako o celku, nejenom jako o prvočinitelů. A musíme počítat s tím, že budeme jako společnost stanovovat demokratická pravidla, která zajistí lepší péči o půdu, protože tady nejde o děti našich dětí, tady jde o děti a tak dále. Díky moc za ten posun, to je výborný a já bych posledních 15 minut poprosil kolegu Vítka Hrdouška s Jirkou Kristem, možná i společně, jestli, nebo možná následně po sobě. Tak Vítka nám... Mám být první, jsem 6 cm blíž. Tak dobře, takže nejdřív Jirka.
A na závěr dáme Víta Hrdouška. Takže bych poprosil, tady předávám slovo. Takže ještě tohle nepustíme a Jirka má jenom... Nebo nemáme to pouštět, takže to je Vítka. OK. Dobře. Přátelé, já jsem si nechystal prezentaci, protože jsem věděl, že budu na konci a vše důležité bude ukázáno, ale snadné řečeno. K tomu, co tady zaznělo do názvu dnešní akce, já jsem si vložil jedno slovíčko. Ne půda lomeno demokracie, ale půda a selhání demokracie. Protože jestli je pravda to, co tady bylo řečeno, že vlastně o půdu se nikdo nestará, tak to znamená, že náš demokratický systém vládnutí selhává. Pokud se demokracie nestará o věci důležité a věnuje se věcem marginálním, tak se to nedá jinak nazvat než selhání demokracie. Přesto se říká, že není jiná cesta, nic lepšího k vládnutí větším skupinám lidí nebylo objeveno, takže bychom to měli vylepšit, měli bychom se zaměřit na to, aby to vládnutí bylo dobré. Dobré vládnutí se vyznačuje tím, že se stará i o věci, které nejsou zítra nebo pozítří, ale budou z nich těžit další generace. I toto tady mockrát zaznělo, opakem dobrého vládnutí je špatné vládnutí a o špatném vládnutí se v poslední době píše tak často a mluví tak často, že jsme byli svědkem několika příkladů, co se stane, když dlouhodobě funguje špatné vládnutí, tak lidé u těch volebních půden se zbouří a volí populisty, volí lež a nenávist oproti lásce a rozumu a pravdě a nemůže to dobrým způsobem skončit, než se z toho prostě ten, který národ vyhrabe zpátky, tak dochází k velikým škodám. Půda, o tom snad není pochyba, já se divím jedné věci, v té branži, v té oblasti se jako laik, já jsem vystudovaný stavební inženýr, ale život mě dovedl do některých pozic, že jsem se o půdu velmi zajímal a velmi věnoval desítky rozhovorů ze starosty, desítky rozhovorů ze zemědělci, nynější praxe s kolegy z místních akčních skupin, což jsou se skupení, která spojují veřejnou správu, podnikatele a neziskovky, mě dovádí k tomu, že všichni ví, co by se mělo dělat. Fakta hovoří jasně. Já jsem tady schválně nepřinášel další snímky erozních hřích a polí na Jižní Moravě vyšisovaných až po podklad, kde už žádná ornice není a mluvit tam o černozemí je sci-fi. Všichni ty fotky znají a přesto se téměř nic neděje. Téměř nic v poměru k velikosti toho problému se neděje nic nebo velmi málo. Dál se zastavují stovky a tisíce hektarů ročně, dál se degraduje kvalita půdy a její úrodnost, dál se to dohání zvyšováním dávek chemie, které se nemění podle toho, jaký vládne politický systém, ale podle toho, jak zemědělec má nebo nemá hluboko do kapsy. Když po roce 90 hluboko do kapsy měl, tak se snižovaly dávky chemických látek, a když teď jsou na tom zemědělci dobře, tak se zase zvyšují, protože si to můžou dovolit. Dotace do zemědělství jsou dneska více než 40 miliard korun ročně z veřejných prostředků. Zemědělství prosperuje, má vykazuje zisky, o jakých se třeba stavebnímu sektoru ani nezdá, 14, 15, 16 miliard korun ročně, což dál zvyšuje vliv velkých zemědělských firm a ty mají dneska takovou sílu, že umí nasměřovat i toky dotací tak, aby jim to vyhovovalo a hovořit o tom, že by velké zemědělské podniky nějak jim výrazně komplikovali život nařízení, ať už národní, anebo bruselské byrokracie, není úplně na místě, oni si to prostě ovlivňují tak, aby jim to vyšlo. A jediný, kdo si pak stěžuje, jsou spíš malí zemědělci, kteří na to nemají ten aparát, aby to zvládali. Takže bylo by fajn prostě konečně, myslím, že to říkal Masaryk, aby nám ty slova ráčili vstoupit z huby do ruky, a aby jsme začali něco dělat dřív, než bude pozdě, protože půda je v zásadě neobnovitelný zdroj. Pokud se něco obnovuje tisíce let, tak je to v zásadě neobnovitelné a mnozí z nás už by se té obnovy nemuseli dočkat. Mě naplňuje optimismem výsledek jednoho projektu, zdánlivě jiné téma, my jsme v rámci norského projektu zkoumali postoj našich kolegů z místních akčních skupin. Říká se tomu rezilience, odolnost systému proti
náhlé katastrofě. A oni měli vyjmenovávat rizika v jakémsi pořadí. My jsme dotazovali osobním rozhovorem 24 těchto skupin nebo místních skupin. Z těch 24, 22 na prvním místě vyjádřili obavy ze stavu půdy, z úrodnosti půdy, z plnění jejich funkcí, včetně zadržování vody. Pravda je, že jsme to dělali v tom horkém letě roku 2015, ty výsledky určitě byly ovlivněné tím, protože my si, a je to naše vlastnost, my si prostě těch věcí začínáme vážit ve chvíli, kdy je ztrácíme. A když je vyschlé celé Česko a vypadá to, že nebude úroda obilí, tak si začínáme vážit půdy. Teprve až jsme pokrk ve vodě, tak se začínáme bát povodní. Je to škoda, že to neumíme dělat trošku racionálněji a jinak. K těm čtyřem otázkám, které nám zaslal Martin, já z těch čtyřech si vyberu jednu, abych nepřetahovala další prostor Vítkovi. Proč je jiná situace s půdou na Znojemsku, na rakouské a české straně? Já jsem měl to štěstí, Martine, že jsem si to taky projel na kole a doporučuji ten výlet každému. A když jsem tu otázku nahlídl, tak mě napadl Saint-Exupéry, který hezky říkal, že ty důležité věci poznáváme jenom srdcem, ne očima, ale srdcem. Já si myslím, že malý sedlák na rakouské straně to srdce má a proto ten problém vidí a něco s ním umí dělat. Velká česká akciová společnost zemědělská srdce nemá. Já znám málo akciových společností, které mají srdce a tudíž s tím problémem nic nedělají. A každý, kdo ten rozdíl vidí, jak stejný půdní typ na české, respektive moravské a rakouské straně vypadá po pár desítkách let hospodaření, které bylo v podstatě stejné za komunistů i teď, co se týče agrotechnologií, tak ten rozdíl vidět může. Čili pokud nevím, nejsem optimista v tom, že bychom uměli přesvědčit akciovky, aby se chovali více srdcem a méně peněženkou. V těch rozhovorech bylo zajímavé i to, kolik těchto společností za poslední roky změnilo vlastníka k horšímu, tím myslím zahraniční vlastníky. Kolik ředitelů zemědělských firm vám řekne, já vím, že by se to takhle dělat nemělo, ale já to musím takto dělat, protože kdybych to nedělal, tak mě odvolají a přijde někdo horší. Nepamatujete si tyhle ty řeči? Například ze základních organizací určité jedné strany. To je to smutné, je to lidsky smutné pro ty lidi, ale je to i smutné pro nás všichni. Takže budeme muset změnit nějakého národního ducha, méně se bát a více si dělat to, co opravdu myslíme. Děkuji za pozornost. Díky moc za splnění termínu, ale zároveň teďka předám slovo Vítkovi, který bude daleko více optimističtější, protože ho samozřejmě znám a proto jsem si ho vzal nakonec, aby jsme před pauzou měli trošku více optimismu do duší. Takže předávám slovo. Dobrý. Jsem slyšet? Dobrý den. Tak já jsem přijel z té postižené Moravy, ale nejsme tam úplně postižení. Taky jsem z jedné masky, která teda žije v takové opravdu erozní oblasti, z Krážnicka. A ke strategii musím říct, že jsme nedostali, bohužel, to, že jsme postižená oblast, protože to někteří starostové neodhlasovali, protože se bojí zemědělcům. Takže my, ač máme třeba Veselsko velký problém s erozí, a takže nejsme vlastně v té oblasti, která je na mapě postižená erozí. Takže taková je situace v regionu. A vlastně stále dožívá tento model. Genderově vyvážený obrázek ukazuje, jak jsme na tom ještě naše generace, já jsem 72. ročník, a stále to vidím jako reálnou situaci našeho venkova. Že opravdu jsme si ten venkov tak jakoby vybudovali, jak ta minulá doba chtěla. A vůbec jsme nemysleli, že jsme na tom venkově sami. A teď to zažíváme a ještě možná generace po nás to bude zažívat opravdu intenzivně. A proto musíme hodně věnovat do té rodiny. Až ty rodiny budou fungovat trošku víc, bude líp fungovat ta blízká společnost a potom bude fungovat ta vysoká společnost. Je otázka, jestli budou fungovat ty rodiny.
No, a pak můžeme se bavit o té krajině a o všech těch systémech, ekosystémech. Já jsem teda původně biolog, a pak jsem studoval i etnografii, takže ty souvislosti pak můžu, když už to studovat na Vinkově, opět, ale na jiném, jsem se narodil, takže zase v těch souvislostech reálných. No, takže proto my opravdu dnes ty problémy nevidíme. Já jsem taky zemědělec 15 let a rozumím tady pánovi, který se rozčiloval. Někteří lidi to prožívají, každý den jsou z toho rozčílení, jak to nefunguje některé ty věci, ale nemůžou s tím, jak jsem v začátku říkal, nic dělat. A proto závidím Rakušanům, Němcům i Polákům, že neztratili tu klasickou těžbu půdy a můžou tam dělat něco trochu víc. I když tam mají s erozí v mnoha případech podobný problém a právě z hlediska právě evropských dotací a možné konkurence to taky někdy neřeší úplně dobře. Byl jsem listopadu na Sicílii, tam to vyřešili tak, že to je kulturní krajina, která už je 2000 let teda v podstatě odlesněná, tak tam to řeší tak, aby tu půdu nestráceli. Tak než nemohou posvat, pořídili si malé pásáčky na větší sklony a teda ořou po vrstevnicích, ale mají tam obrovskou erozi, nezastaví to nic, ale mají tam ještě relativně hluboké půdy, a čili ořou výš a výš, kde to ještě jde, a pak zase ze spodku vyváží do konstruktu půdu na vrchu, takže na vrch, tady jsme opravdu jako takové už trošku zvláštní situaci, v některých místech je to až komické, když vidíte ten malý pásáček, je oře opravdu do toho svahu, oni neuvážou, když ořou, tak do kopce, ořou na kopec, z kopce vždycky sjedou a zase ořou na kopec, a je to zase ořou po vrstevnici, snaží se tu půdu nějak vytahovat nahoru, a je to strašně, nejde jim to, je tam ta eroze velká, ale naopak, taky tam fungují družstva, taky tam dost často hospodaří na cizí půdě, taky si tam tři místní vlastníci, kteří si nemůžou nic dělat, stěžují, a je to problém. No. Co je hlavní problém, už nás opravdu ta půda neživí, přímo, nepřímo, kdo z vás doma ještě dělá třeba marmelády, nebo snad nějaký další zemědělský produkt vlastních stromů. Proto já bych přišel do takových věcí, kdy se asi nevrátíme do úrovně, to, co jsme tady viděli u pana Minka, že se budeme vracet k těm přírodním systémům, ale takové ty agroforestry systémy, který tady zatím nikdo nezmínil, jsou určitým řešením, který zná z naše kultury, už ho znají už za doby staré Perzie, a byly tam takzvané pastevní lesy, byly tam polní sady, byly tam vlastně prvky, které aspoň místy bránily postupování, když to řeknu, té pouště, kterou my si tady taky děláme. Takže my jsme si mohli takové oázy v krajině dělat. Takže vytvářet projekty, které jsou opravdu dlouhodobě udržitelné. No, a taky využít ten synergický efekt, o kterém tady byla řeč, spojit ty zájmy třeba Ministerstva pro místní rozvoj, síla turistiky, byste viděli, jak Jižní Morava je stále, jak bych řekl, v obětí českých turistů, a ti jsou vděční za cokoliv na Moravě. Až mi jich je někdy líto. Stále je to tak, oni jsou krásně masírovaní, dobrými letáky, jak ta Morava je nádherná, jsou to určité vyseky krajin, že jo? A pak, když vidí tu plochu těch plánů, nebyla se i 100 hektarů, třeba větší, kde opravdu ten smýv je až ke 100, tu nám z hektaru, tak na to hledí a říkají si, no jak vy tady žijete. A už se těší domů třeba, aby teda kulturní svět zapomněl. A nebo to zapomenou v tom skrýtku, kde teda pijou, dá se říct, čím dál lepší vina, a teďka se dá jenom odkročím od toho, i ve vinařství je ten problém. Asi nebudeme už tak dobrá vína, které se nám teďka vyhoupily jako dobré kvality, protože ty pěkní vinaři, co vyhrávají ty soutěže, nejsou ty velkovinaři. Jsou to opravdu ty malí vinaři, kteří se s tím dají práce, nepřehání s těma enzymama a tak dále, jenomže ty jsou likvidovány. Ty, co máme problém, že velkozemědělci, které to nejsou zemědělci, jsou to velkoprůmyslníci na zemědělské půdě, de facto, postrkují a likvidují ty malozemědělce, ta samá situace nastává u vinařů. Takže ještě opravdu třeba adoptujte si svého vinaře. Nebo co takové, to by byl dobrý projekt. Jo? Takže to taky zažívám na Moravě. Takže to jsem jenom chtěl dělat. Turistika je taky trošku blafovaná, nebo ty
turisti jsou trošku blafovaní tímto, stejně jako jste ve folkloru, když pak teda vám jde, to jenom odločí, když vám jde krásná děvčica trojí z přezolitového baráku nebo dvoupatrového kluzo baráku, tak už to taky není ono. A stejně tak působí jako krásně, jak bych to řekl, servírované víno v pozadí s velkovinicí a s nějakým lánem. Takže tohle je ta kultura, lidi to vnímají a bylo by s tím potřeba něco dělat. Aby jsme se dostali do krajiny těch strojů, kde už člověk nevkročí a netvoří. Jo? Že opravdu to je tak. No my jsme ano do 50. let měli krásně dělenou krajinu, lidi na ní hospodařili. Tato ta uvozovká selanka, byla to dřina. Se nám nevrátí, ale někteří agroturistický podniky to můžou využít a můžou na tom pracovat slušně, někteří na tom pracují slušně, někteří na tom opravdu slušně pracují. A tady vidíte tu mapu přehřívání Jižní Moravy, ten model je plno modelu, takže Morava je opravdu tropické území a subtropické, nebudu přehání úplně, subtropické území s 60 a více tropickými dny. A budeme se tam dovolit testovat i jiné zajímavé plodiny, se podíváte do historie, tak se to u nás dělo, že my máme už taky různý výkyvý počasí, ve člověku se u nás taky pěstovali hodně jedle, kaštany, mandloně a podobně, takže to bychom si mohli trochu obnovit, nejenom za době Rudolfa II. Tak, no a co můžeme dělat? Můžeme, každý z nás můžeme něco dělat. Mě akorát mrzí, že tady je málo mladých lidí. Já se vždycky ptám, kdo z vás teda máte ještě kus půdy? No, tak je dobré. Takže každý můžete nějakou akci vyvinout. No, protože kdyby se dopadli takto, tamhle to je třeba Taipei, jo, to je přehnaný, jak lidi uvidíte, tak je střeba, to jsem jim za extrémní situaci. Ale opravdu, ty migranti z těch měst na ten venkov jsou někdy až úsměvní. Oni to potřebují, opravdu, je to ten archetyp, když jsem došla pozdě, jsem se začal do jedné knížky, kde je to opravdu archetyp, že člověk, když na to má, tak ten archetyp projeví, že chce být s výhledem na kopečku, žít, mít v blízkosti vodní zdroj, otevřenou savanu a parkovou krajinu se stromy. Takhle to máme všichni, proto opravdu ctíme tu krajinu. Ale málo by to reálně dodržujeme. Jo? Tak proto já tvořím na venkově, snažím se dělat to, aby ta krajina vypadala venkovsky, abyste se vy, někteří z vás z toho města měli kam vracet, aby ty lány nebyly tak veliký. Samozřejmě děláme ty city, bojujeme s těmi velkoprůmyslníky, ale jak říkám, právní řád a strategie do roku 2030 jsou dobrý. Je otázka, kdo a jak je bude naplňovat, samozřejmě tam chybí a neprosadilo se všechno a tak dále. Jenom kdyby se prosazovali, bylo by to lepší. Je pravda, že Evropská unie stále nemá nějaký zákon o půdě. Teďka je ta italská krásná iniciativa Paper for Soil, třeba to nějak zapůsobí. Takže vidíte, že občanská společnost může bouchat na dveře Evropské unie, ale silnější je tam zde. No, to nebudu, to nevidím do toho, tak třeba to nějak. Já vám řeknu v diskuzie. Ano, ano, jak to bude, tak to jenom řekl, vás hodí do diskuze. Takže Italové něco rozvinuli. Připojilo se tomu hodně organizací po Evropě. No, takže my můžeme opravdu zase, jak tady bylo zmíněno, máme hodně prostupnou krajinu. Jo, je to dár opravdu tej minulé doby, hodně minulé doby. Můžeme si ji zachovat. Je pravda, že nemáme ten vztah lidí. Hodně mladých lidí by možná zůstal na venkově, kdyby tam nějakou perspektivu. Řada lidí tam na to venkově nevidí a proto tam nezůstávají. Takže ta krajina by jim měla něco říkat. A je to otázka. Samozřejmě pracovat na školách. No a půda není pro mě jako zemědělce. Tady, co já teda posledních 10-15 let dělám, naši obec se tomu dohnal extrémně, vlastnictví půdy. Obce, dneska mají ty lepší rozpočty uční daní, tak každá obec si opravdu může svého rozpočtu dneska dovolit 5-10% věnovat na nákup. Tak, můžou kupovat různé věci a mohli by kupovat i půdu. Ty obce, které to dělají, pak dělají lepší pozemkové úpravy, můžou líp naplňovat své územní plány. A taky náš fenomen, který tady zatím nikdo nezmínil, prvky úsec máme nejlepší v Evropě, máme všichni v územním plánu, ale ta realita je taky vidná. Čili, já bych to řekl, čili my máme jakési nástroje, otázka, jak je využíváme. Takže pak jsou obce, které opravdu dělají to, že místní malozemědělcům pronajímají půdu, kterou koupili, protože dost často už se nestává na našem, jak bych řekl, křesťanském, jihomoravském venkově si ještě půdu držíme.
I přesto, že ji necháváme devastovat těmi velkozemědělci, to nejsou ta zemědělci, ale necháme si devastovat, tak ty vlastníci nechtějí prodat. A když už teda pak chtějí prodat, tak dost často právě pak už prodají těmi zemědělci a není nikdo druhý, kdo by ji koupil. Takže obec může dělat to první, jak by to řeklo, záchytnu bariéru, koupit tu půdu pro toho malozemědělce, kterou mu pak může i třeba prodat. No, půda pro malovýrobu vzdělávání. Poláci samozřejmě se nikdy nezdali své půdy, můžeme se tam chodit učit, aby jsme se nechodili učit jenom k Rakušanům, takže ani minutu. Takže tam je plno krásných projektů, kdy žensky doma dělají marmeládu a pak jich prodává nějaký zemědělec, jo, takový ty malopodniky, kde to tam funguje. Jo. My to zatím trošku zkoušíme, tak věřím, že se to rozjede ve větším, jsou na to i určité podpory. Má málo času a můžeme to takhle si hrát i s městským obyvatelstvem, jo, přírodní usilovna, kdy potřebuji dneska dobrodružství, když já vím, co moje děti, všechno vidí na tom YouTube a jiných těch serverech, jo, jak okupují druhý lidi, kde všechno, co dělají, tak rozšířit přírodní posilovnu by bylo dobré. K nám jezdí už v prstoletí zahraniční dobrovolníci přes občanské sdružení INEX a furt je to baví, jo? Je to otázka motivace. No, takže já bych vám nakonec chtěl přesadit takový ten projekt, přímo vysadí ho tady, jo, to je každým takovým krizovým období byla jedna vlna vlastenectví. Dneska taky možná zažíváme určitou vlnu vlastenectví. A tam je hezký, že třeba 1848, víte, co to bylo, za dobu 50. léta se sadily ovocné stromy. Byl to rozkvět, my jsme opravdu ovocnářskou velmocí do dneška, když nám třeba zahrádkářský svazy strašně ubývají, není kdo by nahradil, ČSOP se snaží něco dělat s ovocnými stromy a tak dále. Máme obrovský potenciál v ovocných stromech. My, Němci, jo, to jsme velmoci, částečně Francouzi taky, do dneška, jo. Tady jsme udělali program Milion ovocných stromů pro krajinu, kdo by se chtěl do něho zapojit, není to nic složitýho, je to takový boj proti suchu, erozi a lidské hlouposti. Takže to je asi všecko. Děkuju za pozornost a pak, kdybyste chtěli, jak jsem vám přinesl od nás bylinky, komunitní projekt a příručku k tomu programu, kdyby mě někdo chtěl zapojit. Děkuju vám. Náš zkušený marketingový manažer Vítek Hrdoušek to vždycky zvládne perfektně. Já bych teda teďka vám dal chvilku pauzičku i pro nás, tak 10 minut. Sformulujte si otázky. Prosil bych jenom, abyste se skutečně věnovali tomu meritu věci. Já pustím ty otázky zase zpátky na obrazovku a budeme se pokusit to řídit tak, abychom nestráceli, se zabývali tou hlavní podstatou. Děkuju. Aha, tak pustíme videa do pauzy, jo? Já k tomu něco řeknu. Já, jak jsem mluvil o tom vzdělávání, nechci vás tady zdržet, jdete samozřejmě klidně na záchod, ale my jsme těsně před dokončením nějakého dokumentárního filmu, který trošku ukazuje o tom významu toho půdního života a organické hmoty v půdě. A mám tady jako dvě krátké ukázky, tak vám je pustíme, no, abyste byli navnadění a zhruba v únoru to bude hotový a snad to bude i někoho zajímat. Já vám to pak řeknu na konci. Svět půdních breberek je plný bytostí menších než 1 mm. K nejpočetnějším patří chvostoskoci. I v té nejobyčejnější lesní půdě jich žijí desítky druhů. Chvostoskoci dokážou díky zvláštní vidlici na konci zadečku skákat a také docela rychle běhat. Osídlují proto čerstvě odumřelou organickou hmotu mezi prvními. Větší druhy žijí na povrchu půdy, v hrabance nebo v mechu. Jsou obvykle barevné, mívají dlouhá tykadla a na těle lesklé šupinky a chloupky. Je to tak, že to je to, co se děje.
Hloubě je v půdě už zbarvený nemá moc smysl a velikost je spíše překážkou. Ty nejmenší bělavé půdní druhy měří jen kolem 0,2 mm. Mezi půdními roztoči je nejvíc pancířníků, jejich štělo chrání před vysychání i útoky predátorů v pevný pancíř, zhroty a výrůstky. Trochu tak připomínají středověké obrněnce. Tento pancířník vypadá jako chodící hrudka kůry. S vlečky předchozích stádí, s nálepenými zrničky kůry na záchy, chrání před vysychání i jako skvělá kůž. Samice si může na zádech nést vajíčka a potomstvo se tak vyvíjne v místě, kde matka nejde potravit. Hrudka na zádech ale obsahuje i spory, kterými si může třeba nově osídlený opat na očko. Na takhle vyrostlé zahrádce pak s velkou chutí hodně. V lesní hrabance to ale vypadá jinak. Houbová vlákna jakoby nakráčejí na opadlé lesy a podobně porůstají půdy i na hrubce. Vyhrávání,